Dobrý večer. Tady za chvíli začnou události. Co nabídnou třeba novinku, kterou teď testuje ministerstvo spravedlnosti. První odsouzené k trestu domácího vězení už hlídají elektronické náramky. Nejprve ale počasí a Alena Zárybnická. Aleno, zítřek má být nejteplejším dnem tohoto týdne. Proč právě čtvrtek a kde budou teploty nejvyšší? Zítra se k nám sice chystá studená fronta, která přinese do Čech i silné bouřky, ale ještě předtím k nám právě zítra vyvrcholí příliv teplého vzduchu od jihu. Jolano. Nad tropickou třicítku se mohou teploty dostat i v Čechách, ale vůbec nejvyšší šplhající až ke 33 stupňům budou v níže položených místech Moravy a Slezska. Dobrý večer. Jak už jsme naznačili, počasí zítra bude hodně komplikované. Pro Jihomoravský, Moravskoslezský a Olomoucký kraj platí od zítřejší 13. hodiny v polohách pod 600 metrů nad mořem výstraha na vysoké teploty. V Čechách, snad kromě východních, se zase mohou objevit silné bouřky, doprovázené ojediněle přívalovými srážkami s úhrny kolem 30 mm, kroupami a nárazy větru kolem 20 metrů za sekundu. Dnešek byl o poznání klidnější, ráno se sem tam objevily mlhy, zase odpoledne se vytvářela nízká kupovitá oblačnost. A jeden takový třípatrový kumul vyfotil Filip Kopecký na Olomoucku. Za malý okamžik se právě ten zmiňovaný obrázek objeví. To je on. Když se ale podíváte na snímky z Meteosatu, bude jasné, že to zítřejší počasí bude velmi složité v oblasti britských ostrovů a dnes v dějišti olympiády komplikovala počasí výrazná studená fronta, přinášela hodně proměnlivou oblačnost a také srážky, které se už zítra odpoledne dostanou až k nám. Ta fronta totiž postupuje směrem k východu a zítra můžeme její oblačnost a také první srážky očekávat už na západě Čech. Bude se nad námi vlnit, bude přinášet hodně proměnlivé počasí nejenom zítra, ale i o víkendu. Tady už je vidět, jak by to právě s přibýváním oblačnosti mělo vypadat. Čekejme přehánky a bouřky především v západních Čechách, na Moravě a ve Slezsku se objeví v průběhu pátečního dne. Den je zítra o maličko kratší, asi o 3 minuty ve srovnání se dneškem. No a tady už je vidět noční počasí. 16 až 12 stupňů Celsia budou ranní minimální teploty a bude jasno nebo skoro jasno. Zítra budou přehánky a bouřky od západu přibývat. Odpolední teploty na východě vystoupí až ke 33 stupňům Celsia. Už jsme říkali, že bouřky se mohou vyskytovat v Čechách a ojediněle budou i intenzivní. V pátek čekáme proměnlivou oblačnost, více přehánek a bouřek především na východě. Odpolední teploty 25 až 28 na východě, ale až 30 stupňů Celsia. Pak už se počasí částečně uklidní, alespoň pro sobotu, kdyby té oblačnosti mělo být přechodně méně. Od neděle čekáme opět intenzivní přehánky a bouřky. Ale nečeká nás ochlazení. To až v průběhu toho dalšího týdne. Tolik počasí, teď už události.